Je 12. října 1960 a v New Yorku probíhá zasedání Valného shromáždění Organizace spojených národů. Jednání v době studené války je velmi vypjaté. Jednotlivé projevy přerušuje křik, nesouhlasné pískání a bučení. Jak se ale brzy ukáže, to ještě zdaleka nemá být všechno. Slovo si totiž bere sovětský vůdce Nikita Chruščov, který naštvaně reaguje na obvinění, že Sovětský svaz okupuje východní Evropu. Nejprve sprostě křičí na svého předřečníka, poté si dokonce, alespoň podle některých svědectví, sundá botu a v záchvatu hněvu jí tluče o řečnický pultík. Svým vystoupením potvrdil Chruščov pověst kontroverzního a nevyzpytatelného politika, který na jedné straně veřejně pojmenoval zločiny svého předchůdce Josefa Stalina a odstartoval tak dobu tání, ale na straně druhé to byl právě on, kdo nechal rozdrtit povstání v Maďarsku sovětskými tanky, kdo rozhodl o stavbě berlínské zdi nebo přivedl svět na pokraji jaderné války. Nikita Sergejevič Chruščov se narodil ve vesnici Kalinovka, 11 kilometrů východně od dnešní rusko-ukrajinské hranice. Jeho rodiče byli chudí rolníci, s penězi vycházeli jen tak tak. Když bylo Nikitovi 14, odešel s rodinou za prací do města Juzovka, dnešního Doněcku, kde pracoval jako kovodělník. Jeho světonázor ovlivnil zpočátku především otec, který byl aktivní odborář a šířil myšlenky socialismu mezi dělníky. A také jeho syna politika postupně zcela pohltila. Do strany vstoupil v roce 1918, tomu bylo 24 let. Za občanské války, která se v Rusku rozhořela po Velké říjnové revoluci, měl na starosti ideologickou výchovu vojáků a dobrovolníků. První velký zlom v jeho politické kariéře nastal po setkání s Lazarem Kaganovičem. To byl blízký spolupracovník Josefa Stalina, který se v roce 1925 stal šéfem komunistů na Ukrajině. A Chruščov začal po jeho boku stoupat na žebříčku moci stále výš. V roce 1933 se stal moskevským tajemníkem strany, o 6 let později, v 45 letech, i členem politbira, tedy nejužšího vedení země. V té chvíli se mu konečně splnilo jeho velké přání. Dostal se do bezprostřední blízkosti velkého Stalina. Chruščov v té době, jak se později sám svěří, Stalina bezmezně obdivoval. Nic na tom nezměnily ani masové čistky, které generalisimus rozpoutal a při nich skončily tisíce lidí na popravištích a další miliony v gulazích. Naopak. Chruščov tato zvěrstva nejen podporoval, ale sám při nich byl velmi aktivní. Iniciativně navyšoval kvóty určené pro zatčené a popravené, takzvané nepřátele socialismu. Například v moskevské oblasti, které šéfoval, přežili z 38 nejvyšších představitelů strany stalinské čistky pouze 3. Po druhé světové válce, během níž sloužil opět jako politický velitel, mimo jiné při bitvě o Stalingrad, která znamenala obrat v celé válce, se Chruščov vrátil nejprve do Moskvy a potom znovu na Ukrajinu. Sám sebe považoval za hlavního stranického odborníka na zemědělství a přišel s revolučním návrhem. Chtěl vybudovat obří mlékovod, jenž by z venkova do Kyjeva přiváděl ještě teplé mléko. To už bylo moc i na Stalina, který nápad zatrhnul a Chruščova označil za fantazírujícího megalomana. Když v březnu 1953 Stalin zemřel, vypukl mezi jeho stoupenci boj o nástupnictví. Usměvavého muže se širokým obličejem rolníka tehdy nikdo za vážného kandidáta na nejvyšší stranickou funkci nepovažoval. Mnohem žhavějšími kandidáty byli tehdejší šéf tajné služby Lavrentij Beria a dlouholetý osobní Stalinův tajemník Georgij Malenkov. Chruščovovi se ale oba podařilo vyšachovat. Beria skončil v červnu 1953 na popravišti poté, co byl na zasedání politbira obviněný ze špionáže. Malenkov se po zákulisních bojích kandidatury raději vzdal. Nikita Chruščov se tak 14. září 1953 stává nejprve prvním tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu a postavení nejmocnějšího muže v zemi si definitivně upevní 27. března 1958, kdy získá i nejvyšší vládní funkci.
stane se předsedou rady ministrů, tedy sovětské vlády. Do historie se Nikita Chruščov zapsal hned několikrát. Právě z jeho iniciativy byla v únoru 54, tedy jen pár měsíců po jeho zvolení, schválena vyhláška nejvyššího sovětu, která vyjmula poloostrov Krym ze správy Ruska a začlenila ho pod Ukrajinu. V kontextu Sovětského svazu to byla pouhá administrativní formalita, ale po jeho rozpadu se to ukázalo jako zásadní krok, jehož důsledky sledujeme s úzkostí i dnes. Byl to také on, bývalý tvrdý stalinista, kdo na 20. sjezdu Komunistické strany Sovětského svazu v únoru 56 přednesl dnes už legendární projev s názvem O kultu osobnosti a jeho následcích. V něm Chruščov před šokovanými delegáty veřejně pojmenoval a odsoudil diktátorské praktiky svého předchůdce Josefa Stalina a zahájil tím takzvanou dobu tání a řady pozitivních změn. Začala se uvolňovat totalitní moc v zemi, z gulagů a trestaneckých táborů se vrátili statisíce politických vězňů, částečně se zmírnila cenzura, byla povolena alespoň omezená svoboda projevu a zavedeny ekonomické reformy. Že se ale nebude jednat o žádnou demokracii západního typu, bylo jasné hned od počátku. Naplno se to potvrdilo ještě téhož roku na podzim. Tehdy pod vlivem událostí v Sovětském svazu přišlo uvolnění i v některých dalších zemích socialistického bloku. V Maďarsku přerostly události v celonárodní protikomunistické povstání. Zpočátku poměrně poklidné protesty statisíců Maďarů proti autoritářskému režimu se během několika dnů proměnily v krvavou řeš. Chruščov se rozhodl rázně zakročit. Do rozbouřené země poslal tanky, povstání rozstřílel a dosadil do funkcí nové prosovětské vedení. Boje si vyžádali na 4000 životů. Ve vztahu k západu usiloval Chruščov o mírové soužití. V roce 59 přijel dokonce jako první nejvyšší představitel Sovětského svazu na oficiální návštěvu Spojených států. Paradoxně to však byl tentýž Nikita Chruščov, za jehož vlády byl svět během tzv. Karibské krize tak blízko jadernému konfliktu jako nikdy předtím. Příčinou byla sovětská snaha rozmístit jaderné rakety na Kubě, necelých 200 kilometrů od amerických břehů. Krize trvala 13 dní a hrozící konflikt nakonec na poslední chvíli zažehnala dohoda mezi oběma velmocemi. Mimo jiné právě kvůli své nevyzpytatelné politice a kritickému pohledu na stalinské období musel Nikita Chruščov takřka po celou dobu ve své funkci bojovat se stranickými rivaly. Už v roce 57 například čelil pokusu o puč, za nímž stála trojice místopředsedů jeho vlády. Chruščov tehdy pokus o své odvolání překazil, organizátory ale nenechal po vzoru svého předchůdce popravit ani internovat. Pouze je odstavil z vrcholných funkcí. Nakonec strávil Nikita Chruščov v čele sovětských komunistů 11 let. S tím, jak přibývalo jeho politických přešlapů a ekonomických neúspěchů, však jeho moc neustále slábla. Ke změně v sovětském vedení nakonec došlo krátce po Chruščovově návštěvě Československa, která se stala jeho poslední zahraniční cestou. Straničtí rivalové ho odstranili 14. října 1964, formálně ale požádal o uvolnění z obou funkcí sám. Ze zdravotních důvodů a kvůli pokročilému věku. Na jeho místo přišel tehdejší muž číslo 2 ve stranické hierarchii, Leonid Brežněv. Chruščovovi tehdy zbývalo posledních 7 let života. Ty strávil v ústraní na své dáče, kde sepisoval paměti. Zemřel 11. září 1971 ve věku 77 let na srdeční selhání. Neměl státní pohřeb, a hlavní stranický list Pravda oznámil jeho skon ve zprávě, která měla jednu jedinou větu. Sovětskému svazu i celému socialistickému bloku už v té době naplno vládla tvrdá ruka Leonida Brežněva a až do 80. let se na tom nemělo nic změnit.